Hej, jakože mě by hrozně zajímalo, kde všichni jsou. Bude 10 hodin večer a jako v tuhle dobu zaparkovat v Německu někde na obyčejném parkovišti je prakticky nemožný. Jo. A vlastně tady ty chlívečky, jak jsou, tak tam jich je pár ještě volných. Já teda stojím takhle, jako rovně, za, jakoby za jema, za jejich prdelkama, protože já jsem nevěděla, jestli tam je ještě nějaký volno a já už jsem neměla moc času, tak jsem nemohla jako odjet odsud, tak stojím takhle, ale většinou i tady už se nedá projet moc, jako, nebo dá samozřejmě, že jo, ale tady všichni stojí. Oni většinou stojí jeden tady, druhý tady, takhle na přeskáčku, že tady člověk kličkuje, jak to, ale jako nechápu to. Na silnicích nikdo není, na parkovištích nikdo není a já, i když jsem jela jakoby kolem parkovišť a koukala jsem se, jestli tam jsou jako místa, tak všude byly místa. Jsem z toho úplně voláká zmatěna. Takže to nevadí. Tím líp, že jo, protože jsem ušetřila peníze za autohof. Mimochodem autohofy stojí. Tam v na autohofu je možné to parkování najít lépe. Čím dražší, tím je tam větší šance. A autohofy se pohybují kolem těch 8 euro až do těch 20, s tím, že když to stojí kolem těch 15, 10, tak ještě je tam možnost se najíst, jakoby, že dostanete papírek a můžete to jako projíst, no. Že tady budeme spínkat dneska. Takže dobrou noc a uvidíme se ráno. Prostě tohle nepochopíš, jako jak takhle může někdo odstavit návěs, jakože v těch zrcátkách, prostě tady u silnice, můj, jenže tady je sloup. Tak samozřejmě, že si to zrcátko sklopím, že? Ale jako já už jsem prostě kolama někde tamhle, ty vole, v poli. Kristova, no fakt tady, ty vole. A pak jak vyjedu odsaď, taky nevím úplně, no. Bože. Já se tady fouká jak někde. Nevím kde. Tak jdeme na to. Pomalu, tak tohle bude záběr za všechny traky, ty vole. Jo, dobrý, pohoda. Ne, tak není to pohoda. Dobrý. Ty vole, mucho, nebuď tady. A ukážu vám to, jak se tady vyjíždí a jak to tady vypadá, kvůli vám si teda nezapnu navigaci, když totálně nemám tušení, jako, no nevadí, třeba to zvládnem. Thank you.
Tak. Hele, Bundes. Ježišmarja. Tak ještě si tady vyfotím tachograf, protože se mi to nechce psát. A je to. Můžeme pokračovat? Nemůžeme pokračovat v krasojízdě, protože tady kolega to ucpal. Protože oni vlastně jakoby, to jsem vám ukazovala už v minulém videu, ne v minulém, ale v tom, když jsem jezdila do Vídně, tak oni vlastně zastavili třeba na kruháči, jo, a neměli si zemi tam. A tady vlastně na těch hranicích se to všude dělá tak, že abyste nemuseli prostě zajíždět na parkoviště. No tak prostě všichni jedeme, že jo, a prostě se tady takhle uprostřed zastaví a ti ostatní zastaví za váma. Každý si změní zemi a jede se dál. Takže ono to jakoby ucpaný by to mohlo být maximálně pro osobáky nebo pro ty, co chtějí prostě jenom projet, ale to nevím, kdo by to bylo, když stejně tu zemi tady všichni změnit musíme, takže tak asi. No. Já jdu dál, mám to ještě asi hoďku a půl do Hamburku. A já si to počítala a mě už jako nezbývá skoro vůbec čas jako na výkon, abych někam dojela, takže já vůbec nevím, co si tam počnu, co, jak to vyřeším. Já budu muset udělat pauzu, ale nevím, kde tam. No uvidíme, jak to dopadne. Tak přátelé, asi po 5 hodinách přijíždím na nakládku. Nemůžu tomu ani uvěřit, protože jsem stála asi 2,5 hodiny v koloně. Je to úplně šílený prostě. Navíc mi zbývá 29 minut do pauzy. No a já přemýšlím, jestli tam mám vjet, zapřáhnout si ten návěs a udělat pauzu tam, nebo před, ale asi to udělám při tom. Pak mi bude zbývat, počítám tak 2,5 hodiny, takže ještě pojedu, což je naprosto super. No a tady jsem vám chtěla tak nějak ukázat jenom aspoň takhle jako nějaký tady to město, že nejezdím jenom po dálnicích. Prosím někdo říct, jak se mám odsaď dostat. Jakože já už nevím, co těm převozákům dneska je. No, tady to nestočím, to je jasný. Takže jediné, co mi zbývá, je to prostě vycouvat, no. Hej, já se z toho dneska poseru, ale špinavý ruce mám, jak čuník. Nic, padlo 46, vyrážíme. Hej, tak tohle prostě nepochopíš, ty vole. Ne, já se prostě odsaď nedostanu. Já přemýšlím, že to zkusím.
ale já tomu prostě nevěřím. Ale zkusit to můžu. Takže jsem se rozhodla, že to prostě vycouvám. Jsem sračka. Ale podle mě by to nemohlo být, ty vole, to mi neříkejte. A jestli jo, tak to zkusíme příště. Ty vole, se to do mě tady někdo našije teď. Hej, víte, co je škoda? Že prostě to nejde natáčet tak, aby vy jste viděli jako celý to auto, prosím. Ježiš, co se děje? Kde je ten kontejner? Už jsem na něm, nebo ještě ne? Jsme venku. Jsme venku. Není možný. Tak... Ježiši. Tak a já vypínám kameru, abyste tady náhodou neviděli něco, co vidět nesmíte. A uvidíme se zase později. Mám takový tušení, že tohle bude asi velký. Joj. Já musím někde zaparkovat, já se bojím. Parkoviště. Dobrý. Ale tady ani... No, ale jo, vešla bych se. Asi bych se vešla. Ej, ono takhle jako na tom telefonu to nejde úplně vidět tak, jako je to ve skutečnosti, ale to je prostě úplně černo. Ty vole, no. Pěkně, tak přátelé, dneska takto a jí brzdíme, brzdíme. Trošku se bojím, protože pořádně nevidím, co je přede mnou, když jedem těch 90. Dafík ten je úplně slepej, ten mi oslepl. Takže ten nespolupracuje vůbec. A když to tak vidím, tak už teď se nemůžu dočkat, až bude zima a bude sněžit. A nejlepší to bude, až pojedu, vlastně když jezdím ze Sence do Čachtic na Slovensku, tak vlastně musím pak jet 2 hodiny po šoustkách úplně zhubený cestičky, prostě katastrofa. Ale na druhou stranu jsem ráda, mám ráda moc tady to počasí, teď jsem dělala pauzu, spínkala jsem. Hrozně krásně se mi spínkalo, takže jako dobrý, ale na jízdu to není úplně dobrý. Chtěla jsem se vás zeptat, nevím, jestli mě ještě slyšíte, ale jak to vypadá u vás? Viděla jsem nějaký videa, že v České republice to nevypadá úplně dobře, jsou tam nějaké záplavy. Doufám, že jste všichni v pořádku. A tady, když vidím tu vodu na té silnici, tak taky úplně nevím teda. No nic, jdu se věnovat řízení a ozvu se. Na to obrovský parkoviště. Říkám, jo.
dobře, říkám, dá se tam platit eurovagovou kartou? Říká, moment, ježišmarja, ty jsi ale odvážnej, až se mi z toho otevřela lednica. Tak, au, moment, zjistím. Říkám, OK, za chvilku volá a říká, miláčku, je ono prostě ben nejvíc. Miláčku, čekají na tebe v Ostrovačicích, máš tam rezervovaný jedno místo a dá se tam platit tou kartou, takže leď. Říkám, OK, letím. Letím, zbývá mi asi 40 km a nějakých 31 minut. Říkám, to nedám prostě, to v životě nemůžu dát. Jako. Naštěstí už byla noc, takže to jelo jako dobře. A teď se dostanu k podstatě té věci. Tímto bych chtěla pozdravit všechny z Ostrovačic, protože to, co hej, neskutečný. Já jsem tam přiletěla jsem na Záboru a říkám, prosím, došel mi výkon. A pan říká, vůbec to neřeš, prostě jeď až dozadu, tam tě navedou kluci, tam zaparkuješ. Říkám, OK. Tak jsem jela dozadu, tam byli kluci, oni mají takový ty pojízdný, takový ty, na golfu se to používá, takový ty vozítka. No a vlastně, bylo to celkem zaplněné, je tam asi 260 míst, nevím, ale oni mají speciální parkovací prostor pro holky. Hej, chápete to? Prostě pro holky. Takže já jsem stála na místě a nikde nikdo, jako. Chlapi ty byli někde, já nevím, 100 metrů za mnou, zaparkovaný. A já jsem si tam stála prostě pod lampou, pod kamerou. Ještě jsem dostala číslo na vrátnici, kdyby mě někdo obtěžoval, tak stačí říct. A přijde za mnou borec a prý. Prosím tě, máš si vzít papírek a jít na vrátnici. Říkám, OK. A ten jeden týpek říká, já ti tam hodím, pojď. Říkám, to je také pohodě, jako normální. Byl tak jako taká pěkná ženská, se tady jen tak neukáže. Říkám, děkuji. Tak jsme vyrazili, jedem prostě ne, přijedem tam a já mu dávám papírek, co jsem si vytáhla jako z parkování, protože jsem se začala platit parkovní a on, to nechci, já chci papírek z tachografu, abych ti to mohl potvrdit, že jsi se tady parkovala. Říkám, jaj tak, jedem zpátky, kolik to může mít, 150 metrů, 200, přijedem k autu, vezmu papírek, jedem zpátky. Já na to koukám a říkám, proč je tady výtisk 1422? Já jsem vzala blbej papírek, tak jsme tam přijeli. Říkám, chlapi, sorry, já mám blbej papírek, tak jsme jeli zase zpátky, to už jsem měla teda ten správný. A tak mi to potvrdili, jestli chci večeři, říkám, že nechci nic, prostě vůbec. Tak jsem si šla lehnout, ale jak já jsem byla vymletá, já jsem musela dělat ještě papíry a já mě už to nepřemýšlelo, ale fakt vůbec. Já jsem to dneska počítala, já jsem za čtyři týdny jsem ujela 12 000 km. A vlastně za tenhle týden to mám snad 1 000 000 km. A už mi to nepřemýšlelo, prostě já jsem byla úplně zoufalá, já jsem nemohla spočítat dvě čísla, říkám, co mám dělat, jako. A já nevěděla ani, jaký mám počítat, jako šílenost. Proč to říkám? Jo! Takže prostě jsem ještě dva udělala papíry. A chvilku po mně přijela další ženská. Taky dělali vedle mě. A teď koukám na ty chlapy, jako jestli ji tam dovezou taky. Jenže paní měla asi tak 140 kilo a její hlásek byl jako, když se nasere King Kong a křičí, takže já jsem nevěděla, jestli je to pan nebo paní, takže byla to paní, já Cuníček a jako paní, ale její hlas jako ty vole, to kdyby takhle na mě někdo zařval, tak nevím, no takže ta šlapičky, takže každopádně neskutečně úžasný přístup, strašně moc děkuji za pomoc, moc jste mi pomohli a určitě jsem tam nebyla naposled. Doporučuji velice Ostrovačice, fakt se o vás hezky postarají, sice vás nedovezou jako na zaplacení papírku, ale to nevadí, protože mě jo. Ještě jsem vám něco chtěla říct a zase jsem to opět zapomněla, to nevím.
nevadí. Takže tohle je taková dotáčka, takže já až teď to přehodím, tak tam budu mít zase jiný tričko, ale teď už to je všechno. Takže teď už to vypínám. Jako nevypínám to úplně, ale to je jedno prostě. Tak bando, máme tady pátek. Máme tady pátek, takže mám úplně strašnou radost, ale nejvíce těším na příští víkend, to už víme samozřejmě. Za celý týden jsem nenatočila ten vnitřek auta, jak jsem chtěla natočit video, takže to bude asi nejspíš příští týden, protože já jsem tento týden dojížděla na parkoviště kolem půlnoci, každý den. Včera teda, no ono to bylo tak kolem tý 10, 11. Včera jsem 2 hodiny psala Stasku, vlastně papíry. A šla jsem spát někdy po 2:30. Takže se omlouvám, ale bude to až v dalším videu, protože jsem fakt neměla kdy. Tak, potřebuju vám říct tolik věcí a tolik věcí pod každý věci. Hej, mně se zdal sen dneska, že mi vypadl zub. Ne, tenhle ne, tady ten druhý. Kriste pane, ty vole, to bych se zabila prostě, kdyby mi zase výpad. Jinak, co se stalo včera, všichni asi víme, že umřela královna Alžběta II. Chtěla bych k tomu jenom říct, že mi to strašně líto, opravdu strašně moc. A je úžasný, že ten člověk, který tady vládl 70 let, tak když jsem včera pročítala komentáře, jak český, tak anglický, já nevím, německý, všelijaký, tak jsem mezi těma stovka tisícama komentářema našla jenom jeden negativní. Což je úžasný. A co jsem se tak dočítala, tak za 10 dní, vlastně dneska už za 9 dní, bude pohřeb. A jsem na to opravdu zvědavá. Takže ještě jednou říkám, že mi to fakt moc mrzí. Opravdu mě to teda, to jsem byla v šoku. Vlastně, já nevím, 2 hodiny předtím jsem si četla, že je na tom špatně zdravotně, že musí být pod ohledem, a najednou prostě mi volá Google to, že zemřela. Takže jsem z toho byla opravdu teda jako v šoku. Tak. Dobře. Další věc. Já ani nevím, jestli to tady mám říkat, ale já vám to musím říct, protože z toho mám strašnou radost. Já jsem si pouštěla včera nějaký videa, nějaký písničky na YouTube a normálně tam na mě vyskočilo video se mnou, ale já před 10 lety, počkejte, to není 10 let, to jsem začala chodit do školy, takže před 2016, před 7 lety, ale to nebylo 2016, to nevadí. Prostě nějak před 6-7 lety jsem natáčela. Já se omlouvám. Jsem natáčela soudkyni Barbaru, jeden ze svých 4 dílů. A vím o 3 dílech, vím, kde mám hledat, ale ten 4., když jsem vlastně maturovala, tak já jsem tam tenkrát jenom přijela, odvykládala jsem to a zase jsem odjela. A vůbec jsem se nezajímala, jak se ten díl bude jmenovat, jak se bude jmenovat, kdy ho budou vysílat a tak. Takže já jsem ho včera viděla poprvé, jsem tam teda jako svědek. Ale poznala jsem to podle toho, že vlastně na té titulní, na té náhledovce, tak byla slečna, se kterou jsem natáčela, a ona je dneska už herečka. Já nevím, jestli ji znáte, ale ona v té soudkyni teďkom dělá právničku, advokátku, a hrála ještě, kde hrála, v Ohnivý kuřeti, potom v Heleně a ještě ve spoustě dalších takových nějakých těch. A jmenuje se to Soudkyně Barbara.
maminka to myslí dobře, nebo tak nějak. Já jsem neměla odvahu si to pustit, jenom jsem to tak jako prolítla, protože já jsem tam měla trošku hodně kilo a není to dobrý, takže vůbec nevím. Takže jestli chcete, koukněte se na to každopádně. Můj úplně hlavní díl se jmenuje Pokažená svatba. A tam jsem teda jako navrhovatelka a tam jsem teda jako tlustoučka, protože já jsem tenkrát měla asi 58 kilo a já jsem měla mít, myslím, ale 80 nebo 90, protože jsem měla být tlustá. A oni mi museli přidávat kamerou, takže když jsem se viděla, jak jsem se jistě zabiju, ale je to mega dobrý díl. Tak jestli chcete, tak se na to můžete kouknout. Ještě jsem vám chtěla říct něco, ale už nevím co. Já nevím prostě, jako vůbec nevím, co jsem tento týden splodila, ale třeba to bude dávat nějaký smysl, aspoň tak nějak trošku, ale jak říkáte většina z vás, i kdybys natočila, já nevím, jak jenom sedíš a koukáš, tak to prostě bude pecka, tak děkuju, jsem ráda strašně, že se na mě koukáte a tak, moc si toho vážím. Já když vidím některé holky, když přidají, tak je to možný toto? Ty vole. Nebudu tady nadávat, nebudu prostě. Tak. Já bych se s váma chtěla takhle rozloučit. Jestli to někdo dokoukal až sem. A třeba jste tady poprvé a tohle video se vám líbilo, tak jste hustý, protože nevím proč. Ale když se koukněte na video třeba z Dánska předtím nebo tak. No a kdo nemáte ještě odběr, tak ho tam klidně prosím dejte. Kdo máte odběr, tak ho tam dejte taky. A uvidíme se příští týden, jestli se toho dožiju. A já se pokusím vám natočit to auto. Teda už fakt vážně. Já? Tak jo. Mějte se krásně, mějte krásný víkend, užívejte si a uvidíme se zase příště a tak. Posílám pusinky, posílám lásku a pa pa.